Celkem 3 mláďata pokřtili v uplynulém týdnu v zoologické zahradě v Plzni. Samečka vzácného jelena timorského, který se narodil 9. září, pokřtil primátor Plzně Martin Zrzavecký jménem Artuš. Takže pane primátore, jste kmotrem 7. druhu zvířete. Doufám, že to bude přibývat a přibývat a přibývat. Zvířat ještě volných máme dost. Zařadím do šanonu mezi ty ostatní. Tak. Velice cenné je mládě jelena timorského. Je to jeho východoasijský sudokopytník, nazývaný také sambar ostrovní. Je to velice unikátní druh vlastně jelena. My jej chováme již delší dobu, ale větší množství odchovů přišlo až s kvalitním ustájením od té doby, co tito vzácní jelinci bydlí v pavilonu nosorožců, tak opravdu máme přírůstky relativně častěji. V evropských zoologických zahradách je toto zvíře chováno opravdu minimálně. Najdete ho jen v 9 zoo. Určitou pikantností je, že tento druh vlastně jelena může mít ve stádě i dva dospělé samečky, a druhou pikantností, že je to přirozená kořist komockého varana, velice známého druhu v plzeňské zoologické zahradě. Kolikadenní mládě antilopy Niali nížiné se nyní jmenuje Gábina. Jméno jí dal náměstek primátora Pavel Kotas. Je to antilopa z africké savany s výrazným pohlavním dimorfismem, dvojtvárností, a to znamená, že sameček je vždycky tmavě skoro černý, šedý až černý, s pruhama, ale hlavně s velkýma lirovitýma rohama, kdežto samičky a mláďata jsou hnědobéžové, nenápadné a drobné. Posledním pokřtěným mládětem byl pásovec kulovitý, kterého pokřtil kancléř města Václav Pach. Takže jste se stal čestným kmotrem našeho pásovce Alexe. Takže několikrát za rok doufám, že se na něj přijdete podívat. Ve středu 28. října si můžete přírůstky v zoologické zahradě v Plzni prohlédnout za zvýhodněné vstupné 28 korun. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.